dobách, kdy kostičky nebyly známka Minecraftu a pixelovky netvořily synonymum levné produkce, byla ochrana země svěřena do rukou chlapů. Pro držení zbraní všech ráží musel být přítomen vysoký obsah testosteronu, smrtelný smysl pro humor a morální kodex sexistického dobytka. Nebylo to vždy košer, ale minimálně mimozemšťané, démoni a nacisti neměli šanci docílit zrůdných plánů. Jenže doba se změnila. Emancipace křehkých krásek převzala otěže nad vládou světa a právem mordovat vše živé, jak by smet. S bohem akční hrdinové s chraplavým hlasem, šlachovitou tlamou a 60 přes biceps. Teď jedou 90 a to úplně v jiných partích. Aspoň, že ti lotři zůstali stejně zlověstní jako kdysi a pořád touží ovládnout svět. Nebo aspoň malinké městečko typu Neo DC, které obsadili modifikovaní vojáci od bláznivého doktora Heskla. A zatímco já bych hledal ve zlatých stránkách Duke'a, BJ nebo Doomguy'e, do akce vyráží pyrotechnička Shelly Harrisonova. Kdo by čekal, že střílečka s velikostí košičků CS Jemní je pěkně vedle. Pro Iron Fury je ústřední postava důležitá jen z pohledu příběhu, který se odehrává před titulem Bombshell a využívá stejnou hrdinku. V oblasti hratelnosti a herní náplně se totiž vrací do zlaté éry Build Engineu. A to se vším všudy. Počtu vystřílených nábojů se tak může rovnat jen výsledek dvakrát přetočeného krokoměru. Jedna velká střelnice střídá druhou. Nepřátelé si chodí pro dávku olova jak malomocní pro polévku zdarma a do toho se ozývá elektronický soundtrack. Moderní honba za rozlišením, detaily a nadpozemským nasvícením jen maskuje smutnou realitu, že akční hry tak moc nedospěly. Minimálně ne arkádové střílečky, které položily základy pro dnešní překombinovaná pokračování a projekty multižánrového charakteru. Shelly Harrisonová je automat na zabíjení a po vás chce jediné, abyste ji provedli levely, našli co nejvíc tajných místností a přitom neskončili na pitevním stole. Autohill neexistuje, všechno potřebné se válí po zemi, římsách a střechách. Nostalgie je nesmlouvová a má velký podíl na výborné atmosféře a ještě lepší hratelnosti. Při ctění těch několika málo nepsaných pravidel není možné udělat špatnou hru. Gradace počtu nepřátel doprovází rozšiřování arzenálu a než se stačíte rozkoukat po cyberpunkovém městě, létají po náměstí granáty, rakety, broky, střely ráže 9mm a střeva marinovaná v krvi. Vy cítíte, že už je to přežité a staré jak lístek na školní oběd, ale pořád neskutečně návykové. Tahle primitivní zábava žere dlouhé chvíle po rodinném balení, a to včetně obalu, jenže ne příliš dlouho. Po nějakém čase se hratelnost začne slévat do akčního volnoběhu. Nemůže za to ani tak koncept hry, ale spíš vývojáři. Design jednotlivých úrovní už z principu nedokážou míchat variabilitu ve velkém stylu. Ať už se bloky seskupí jakkoliv, barevnou stylizací se často opakují. Protivníci jsou na tom ještě hůř, ti se okoukají poměrně rychle. Sice už na dálku dobře poznáte, kdo po vás zejde, ale identifikace typu T, ten rudý s brokovnicí a žlutý s automatem, si asi tvůrci neplánovali. Moc dobře nepůsobí ani snaha o funky styl v soundtracku, sice se objeví několikrát, ale do atmosféry se absolutně nehodí. Pohodový stroj času do dob, kdy o úspěchu v akci nerozhodoval strom dovedností a 16 vylepšení na zbrani. Iron Fury láduje mezi ostré nostalgii přímo z barelu. Bruneta s vypůjčenými hláškami sice nebude novou akční ikonou, ale na likvidaci dlouhého odpoledne kvalitním společníkem. Má pořád nabito, zbytečně se neptá a neustále uhání kupředu. Kdyby ji nedělali křoví stereotypní nepřátelé a méně napadité prostředí, byla by exkurze do akčního muzea ještě lepší.